Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhradu. Opět v neděli, tentokrát 15.1.23 v 7 hodin ráno a opět se společně podíváme na to, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč, ať už do akcie Forex Community, kryptoměny či akciové indexy. Dnešním speciálním tématem po zprávách z trhu budou luxusní akcie, čili akcie společnosti, které se zabývají luxusem, Podívejme se na to, proč by mohly být součástí našeho investičního portfolia. Je toho ale dneska opravdu hodně k okomentování. akce, zdarma, pozvánka na alternativní konferenci. Na to si dáme všechno později. Teď bychom se mohli v úplném úvodu podívat na trošku něco jiného a této, to, co se nám to sakra děje na těch trzích. Bitcoin nám pěkně vypumpoval, dokonce po celkem solidním objemem se vrátil zpátky do té předchozí oblasti hodnoty. No a pokud se podíváme i na třeba akciové indexy, s&P 500 to nám vlastně před, převedlo letos takový první týden, velmi zelený i ten vlastně první týden tohoto roku byl nakonec zelený, ale tentokrát vlastně první týden tohoto roku, který převedl takový zelený týden, celý zelená svíčka, nádherná vlastně risk on a já se si vlastně podívat na to, proč to podle mě je prostě risk on vlna FOMO, proč bychom ještě možná neměli tak úplně slavit technicky tohle vlastně to vypadá velmi pěkně pro potenciální breakout. Máme tu nádhernou trendovou linii kterou teď ono sleduje, ale naprosto každý investor, ať už je to bitcoiner nebo kdokoliv jiný, viděl jsem, že i různé bitcoinové kanály sledují právě tu lonstvu trendovou na SP 500. No a čekají, co se tady stane. Zda dojde k tomu zamítnutí, tak samozřejmě i další riziková aktiva půjdou dolů. Pokud tady breakneme, tak je velká šance, že ta bear market rally bude dál pokračovat, až se třeba překulí do něčeho většího. Nicméně, proč já tento výhled vlastně nazvu tak trošku jako investoři proti Fedu nebo trh proti Fedu. Bál bych se, že se nepodíváte až na ty zprávy, které jsou někdy po půl hodině toho natáčení, takže to radši dám takto netka z kraje. Je tu opět zprávy, kterou to se událo během toho týdne na trzích obecně, ale tady ta část je velmi důležitá, proto bych to rád zkomentoval už takto na úplný úvod, aby vám to náhodou neuteklo, bylo by to velká škoda to, co se jako aktuálně děje, tak bych právě okomentoval slovy jako je FOMO, Risk On a Investoři proti Fedu. Bohužel to, co se k nám dostává z těch fundamentů, tak se v zásadě nijak nemění a není to dvakrát pozitivní. Dáliová a řekla, že inflace je vyšší a že přetrvává výš, než se původně myslelo. Bostyč říká, že ty sazby měly být nahoře nad těmi 5% delší dobu a vlastně očekává nějakou první korekci možná až v roce 2024. Ballard řekl v podstatě to samý i vzhledem k tomu, že byly lepší pozitivní data CPI, tak i tak ta inflace je extrémně vysoko. Takže inflace nám klesá, ale je extrémně vysoko. Je to nějaký první správný krok tím směrem, ale není to úplně tak pozitivní. Ano, tento týden byla data inflace, opět celý týden jsme čekali pouze na jedna data, čtvrtek CPI jako ze Spojených států. CPI meziročně kleslo, tedy inflace ve Spojených státech ze 7,1 na 6,5%, tak jak se očekávalo. Core, core CPI, čili ta očištěná a z 0,2 nám narostla na 0,3 meziměsíční, teda lehký růst, ta meziroční nám teda klesla z 6 na těch 5,7%, tak jak se očekávalo. Čili vlastně všechna ta důležitá data byla tak, jak se očekávalo. Jediné tady mírnější, mírně pozitivní bylo CPI meziměsíční, ale ta core zase narostla čili kom si kom sa investoři to vyhodnotili pozitivně, na Češ nastoupil FED, nebo FOMC a ty nebyly až tak pozitivní, respektive opakovali stále to samé dokola a to je to, že ještě musí sazby zvyšovat a že ještě ta inflace určitě není pod kontrolou. Biden to komentoval lehce pozitivně, že stále ještě je možný ten soft landing. Soft landing je to jako takové, takové vše slovo, které vlastně neříká vůbec nic. I když Dojde k tomu soft landingu. To neznamená, že se firmám nemusí dobře dařit a že ty akcie prostě nenajdou all time high, protože soft landing neznamená, že akcie automaticky míří k all time high. Dále říká, ekonomika dál, dál zpomaluje. V zásadě není tady úplně extra nic pozitivního. za SBC. máte také komentáře, že se očekává, že ještě Fed bude zvyšovat ty sazby. Spíše je ten předpoklad, že to bude u dalšího zasedání, znamená za zhruba dva týdny o těch 0,25% 25 bazických bodů. To, co Trtekon kladně tak si uh, interpretuje, uh, to, že ta inflace klesá. Nicméně uh, Fed FOMC už několikrát řekl, že si úplně není, že jemu úplně není jasný, proč ti investoři než jsou tak extra optimističtí, když to uh, to moc optimistické není. Sám Fed to prohlášoval, protože jemu nedělá úplně dobře, když musí bojovat s inflací, ale ta riziková aktiva a rostou a chuť uh, utrácet uh, těch lidí prostě stále ještě tu je a roste. Čili uh, a trh práce samozřejmě je stále docela dost napjatý ve Spojených státech. Uh, z ECBčky uh, musí zvyšovat sazby a uh, musí zvyšovat sazby uh, Worldbank katla snížila ten výhled na aktuální rok, co se týká tedy toho výhledu na aktuální rok a taky, že přijde globální recese. Pak, teda, abychom nebyli úplně negativní, tak v Evropě nebo v eurozóně německé ekonomice se dařilo a britská ekonomika také mírně rostla. Takže není to všechno samozřejmě úplně extra negativní, ale nemělo by nám to vlastně úplně ucházet. Credit Suisse bude snižovat počty zaměstnanců Wells Fargo. Také komentuje, že je celkem jasné, že za ekonomika prostě bude zpomalovat. A tady máme toho příčinitele, že nám CPI zatím tolik neklesají, jak by možná mohly rosté prostě náklady na bydlení. To, co ale mně přijde naprosto zarážející a největší asi vykřičník je to, že ty trhy SMP jde tam kam jde likvidita a tady můžeme vidět že za likvidita ta modrá jde dolů zatímco akcie jdou nahoru v minulosti tady bylo několik takových rozepří řekněme tady třeba když ty trhy šly nahoru ale ta likvidita šla mírně dolů pěkná divergence bylo to několikrát i tady v tom období ta likvidita šla do strany zatímco ty akcie narostly také divergence a nakonec ty na ty akcie dorovnaly ten pokles té likvidity. Čili jednalo by se vlastně o změnu aktuálně toho smýšlení, změnu toho, z toho indikátoru. Nebývá tomu tak velmi často. Takže bych se spíše obával toho, že ty akcie si mohou, se mohou opět srovnat s tou likviditou, protože kam jde likvidita, tam jdou akcie, říká to třeba i Štěpán Hájek, čili i analytik ekonom, abych tady se také tak nějak zaonačil tady tím taky pohledem na věc vlastně od kolegy, ale od někoho, kdo dokonce má na to školu. Tady se komentuje hodně a to, že vlastně američané absolutně nedokážou si ušetřit. Když jsme na minimálních úrovních, tady je to na s rokem měli 2005 zhruba, nebo tady to je 6 uh, jenomže nemají uh, američané šanci si ušetřit to, co vydělají, to okamžitě utratí, zaplatí nějaké splátky, půjčky, bůh ví co. Tady to potom ještě vidět o něco lépe, kdy vlastně jsme teď na mnohem horších úrovních, než bylo před tím covidem. Tady přišel covid, přišly samozřejmě balíčky, šeky, všichni dokázali ušetřit spoustu peněz, zaplatit dluhy, zaplatit všechno, co potřebovali. No a nyní jsou na tom mnohem hůř než dlouhou dobu před tím covidem ještě a roste, rostou tu půjčky na tedy Lidé si půjčují za extrémní úroky, a proč? No protože potřebují peníze, ještě spousta lidí si neuvědomilo, že by mělo začít šetřit, že možná to bude delší období takového chladu a to je prostě tikající bomba ve Spojených státech. Komentoval to potom i třeba Jarda Brichta, že stále se očekává, členové FOMC stále očekávají, že ty sazby prostě zvednou na, na, těch 5%, zatímco ale ty bondy teď na to úplně tak, jak si nereagují, když se podíváme na ty výnosy na amerických vládních dluhopisech, ale kdybychom se podívali i na v různých, v různých, časech, tak jsou stále poměrně dost nízko a ty nejdražší dluhopisy se tam prodávají s tou 6. měsíční splatností asi za to bylo nějakých 4,5-4,6 čili ty výnosy nám tu stagnují. Zatím to vypadá, že skutečně jak si investoři nevěří Fedu, že udělá to, co tady vlastně slibuje, že ty, že ty, sazby porostou a že to utahování bude dál pokračovat. Takže za mě je to takový menší souboj, likvidita jde jasně dolů a já bych byl velmi opatrný s tím být teďkon takzvaně all in. To je ten můj úvod, kde bych chtěl skutečně naznačit, že všechno není tak růžové, jak se může na první pohled zdát, a tady se že podíváme klidně na ty nové rychlosti, na ten můj reálný účet, který se nějak zásadně nic nemění, samozřejmě v mírnějším opět zisku díky růstu toho akciového indexu opět budu zvažovat, že budu prodávat nějaké ty akce, které jsou třeba ve hezkým profitu a kde očekávám, že to nemusí být dlouho, dlouho, dlouho trvání takový to, to profit, Čili samozřejmě ta, ta, situace se dá řešit mnoha způsoby. Někdo shortuje, někdo může prodávat nakoupené akce, které už mu nedávají třeba takový smysl, případně se bojí další potenciální korekce. Já jsem stále ještě to za zastáncem toho, že v tento, tento, rok uvidíme volatilitu, čili klidně nahoru jít můžeme. Já to využiju právě pro prodej těch nakoupených, případně pro shorty. Způsobě mám tam nějaké trading portfolio nebo pro, portfolio pro aktivní zprávu a tam teda shortu uh, zatím teda hodně střímě, protože toto se děje i na dalších indexech, jako třeba DAX, německý index, uh, tady ta jízda taky celkem neobvyklá, no a samozřejmě si už dlouho neukázali třeba index, uh, ten evropský um, UK stovka, která nám v podstatě atakuje all time high, a už brzy může britský index vytvořit all-time high. Tedy tady se o nějakém bear marketu těžko hovoří, ale taky to má nějaká svá specifika, proč tomu tak je. A samozřejmě můžeme vidět, že tady taky zase takový růst nebyl předtím, jako třeba u toho SP, a jiných. Jednou už jsou ty technologie více pod tlakem. Tolik je ten úplný úvod za mě. Proč bych byl trošku opatrnější, když se podíváme na. Nějaké další události. Teď mám připravenýho klidně tu konferenci. Byl jsem pořadán kluky, abych tady zmínil tu konferenci 28. V sobotu. Dokonce je tu připravený speciální odkaz nebo speciální sleva. A když se podíváte potom, tady jsou stupenky prezentace, kde to je. Konferenci, že pokud dáte koupit stupenku a máte nějakou, nějakou možnost slevy, tak když tam zadáte kód trade.cz, buď to celý tiskáce nebo celý malými, tak máte 300 korun slevu, čili jedna možnost to využít. Nemám z toho nic, opravdu nemám z toho ani, ani korunu, rád to tady zpropaguju to je zajímavý, možná tam budu zmíněn na té konferenci jako mediální partner, uvidíme, každopádně mě se spíš ta konference líbí a hlavně vystoupí tam taky Radek Novák, určitě víte, máme spolu na YouTube a vlastně podcast takový dlouhý ohledně těch alternativních investic, čili bude to pro 40 lidí, 7 přednášek, ochutnávka, visky, oběd, káva, čaj, je prostě příjemně prožitý den, příjemně prožitá sobota 28. alternativní investice, čili známky tady od pana Michala Obrazy, od Františka Automobily, William bude komentovat whisky a Miloš Křeček Lego, což by osobně mě docela zajímalo podívat se na to Lego, protože tam údajně jsou velké peníze. Takže celý ten program a máte samozřejmě odkazy dole v komentáři pod tímhle tím videem. Bude to celkem příjemné prostředí, nebo za mě celkem dost příjemné prostředí. Tady konce jsou i asi nějaké podcasty, vidíte, to se nahrávají. Takže nechávám tady, tady odkaz dole. A koho zajímají alternativní investice, jedna vlastně z možností, jak v těch dalších, možná i letech na těch trzích profitovat nebo čemu se třeba i začít trošku více věnovat pro diverzifikaci toho portfolia. Tak tady ta jedna možnost. Čili tolik pozvánka k té konferenci. My se uvidíme už brzy. Já příští týden v neděli budu tedy zřejmě natářet tohle to video v dalším týdnu v sobotu, protože potom v neděli jsem byl pozvaný na Valu Club konferenci, to už jsem tady ale říkal minulý týden, tam zase bude třeba Jarda Brichta, pan Kovanda, Dominik Stroukal, Zdeněk Zaňka a budu tam rozebírat tedy kromě těch alternativ, třeba s panem Novákem opět, tak i samozřejmě akcie, nevojitosti a virtuální realita a tak podobně, tedy to už máte ale i z minulého týdne tady komentáře k CPI, jak Tom Vránka opět nakupoval akci, typy akcí, mám tu nové video pro úplné uh, zářatečníky, investory, určitě dělení akcí, máme akcie růstové, hodnotové, defenzivní, spaky IPO, je toho určitě mnohem víc, tam uh, taky komentáře ještě vlastně k tomu, jaké ty Konkrétní akce spadají do těch různých košů, a kterým se daří třeba, když je situace na trzích taková, jaká je třeba dneska. Doporučuju se na to určitě podívat. Jinak plánujeme o tom i další komentář, že jsem už asi nechtěl nic víc. Jak získat akci zdarma? Ano, broker XTB má teď kon akci pro všechny nové klienty. Získěte akci zdarma, čili můžete získat celkem snadno akci zdarma, pokud tedy ještě nejste klient XTB, řekl bych do toho nového roku, pokud jste nějak zvažovali, že byste možná už se konečně stali těmi investory, tak je tady docela fajn šance získat jednu tu akci zdarma, vyzkoušet si, jaké to je být investor, jaké to je být vlastně akcionář nějaké společnosti a tedy začít konečně taky investovat v tomto prostředí, pak jsme se podívali i na to, jak získat ty akcie zdarma. na tedy z možností je využít nabídky brokru jejich několik. Ale další možností jsou třeba reinvestice. Pokud získáváte dividendy, tak samozřejmě můžete po čase získat tolik peněz, že si koupíte z těch dividend nějakou akci a vlastně nevydáte žádné své další peníze z bankovního účtu. Případně potom fungují zaměstnanecké akcie. Jsou nějaké firmy, které vyplácí svým zaměstnancům akcie, které třeba i nejsou možné nikde jinde se nadkoupit, třeba jsou nepřen, nepřenosné a tak podobně. A samozřejmě, mi se to docela líbí, že to je taková, takový pěkný bonus a motivace k tomu vlastně pořádně pracovat pro danou společnost, aby se ty akcie vlastně i také zhodnotily. Takže tolik k akcím zdarma. Zkušenosti s FTMO budeme natáčet tady s Honzou podcast zhruba za dva týdny. Podíváme se na to. Co to je FTMO? Je to samozřejmě společnost, kde můžete získat kapitál, čili projdete nějakou fázi challenge a můžete od nich získat třeba 2 milionů korun, 2 milionový účet, kde můžete potom obchodovat. No a Honzovi se podařilo už několik takových účtů získat. Radí, jak vlastně k tomu celému přistupuje, čili někdo to bere tak, že získá účet a chce ho mít do konce života, chce tam obchodovat ten velký kapitál a mít z toho profit, Honza to třeba vnímá úplně jinak, je to docela zajímavý pohled na to, na... To, jak on vlastně vnímá, ten FTMO určitě vnímá ten svůj trading, využívá hodně footprinty nebo jinak třeba řečeno order flow, taky se tomu malinko vyjadřuje a to je právě to, co my chceme probrat v tom našem podcastu. Pokud máte nějaký dotaz k FTMO, k jeho strategii nebo k němu, tak určitě napište nějaké komentáře a se ke mně dostanou a já se na to můžu potom případně v tom podcastu i zeptat. Uh, tolik asi na úvod. Řekli jsme si uh, tu novinku XTB uh, s akciema a s danma FTMO, luxusní zboží si dáme po zprávách z stru konference alternativní. Všechno to tu máme. Já jsem tu ještě mám připravený vlastně na Twitteru. Uh, doufám, že jste byli všichni volit. Vypadá to, že druhé kolo uh, vyhraje Pavel docela drtivě, ale to je samozřejmě uh, Twitter bublina. Vnitřní hodnota, uh, jak jistě víte, tak uh, využijte nějakou tabulku na výpočet vnitřní hodnoty a vy taky můžete mít, stačí, když mi napíšete na můj e-mail, já vám pošlu ten výpočet vnitřní hodnoty, spousta, si všímám, kolem mě lidí samozřejmě to třeba dává placené nebo jak si nějaká skrytá tabulka, je těch tabulek několik na internetu, najdete třeba čtyři různé výpočty vnitřní hodnoty, není to zase něco složitého, je spíše potřeba se potom pustit tohle moje video, kde já to komentuju, kde se data, třeba EPS, -ko, výhled do dalších 10 let u té dané společnosti a tak podobně, co vlastně vy zanesete do toho výpočtu a on vám to vynese nějaké číslo, které by mělo reprezentovat tu férovou cenu, měli byste jít 20% nahoru dolu jako takový buffer, nějaká, nějaký ochranný polštář a pokud vám to bude sedět s další, s další analýzou vnitřní hodnoty té dané společnosti, no tak to potom dává nějaký ten smysl, čili můžete získat stačí, když mi teda napíšete na e-mail, já vám tu Excelovskou tabulku Pošlu na Patreon už je nás přes 500, tedy moc rád Tady nějaké motivační texty, samozřejmě, je lepší mít penženku za 50 dolarů a mít v ní 450, než obráceně, čili nesnažit se vypadat bohatý, raději mít více peněz a mít třeba nějaké normální statky a ne tak přepálené. Tady se podíváme to je všechno až na později. Samozřejmě bych vás, bych vás taky pozval na ty naše facebookové skupiny. XTB fanklub už má přes 2000 členů, tady se Radka ptá, jestli může mít 15-16 letý platformu, kde může investovat, nemyslím si, že něco takového existuje, 12 komentářů, asi nikdo tam úplně nenašel na něco, nějaký pozitivní komentář, takhle mladý člověk může spíše sbírat třeba známky nebo něco podobného, ale opravdu investovat u broukra asi ne. Vnitřní hodnota, tady to nějaké komentáře, dotazy. A dobrý dotaz samozřejmě, jak poslat na peníze z dolarového účtu XTB, na co nejlevněji máte k tomu na mých stránkách článek a video. Kdyby to zprávě si dáme za chvilinku a samozřejmě Trade.cz Facebooková skupina také podobně komentáře i třeba tady od dalších, od Dominika samozřejmě, růstové versus hodnotové, docela to vychází, že v těch posledních letech i desí deset let naspátek ty růstové úplně tolik nepřekonávaly ty, ty hodnotové, takže to riziko tam postupované není úplně ideální. Tolik ten úvod a teď se podíváme už na kryptoměny a na CoinMarketCap. Na CoinMarketCapu se blížíme k jednomu bilionu amerických dolarů market kapitalizace, zatím jsme velmi blízko, Bitcoin se blíží k 400 miliardám, 7-denní změna od toho posledního týdne, 22% od toho posledního videa, 22% Ethereum, 20% BNB, XRP, Cardano, Solana 72%, za mě spíše mrtvý projekt, ale samozřejmě ty budou v těch fázích euforie nejvíc pumpovat, Avalanche a tak podobně, desítky procent, když se podíváme schválně, co nám dělá ještě BTC tečka, čili ta dominance na Bitcoinu, znám, roste, ale vidíme to, roste uh, i více Bitcoin než ty altcoin, že altcoiny také pumpují, ale není to žádná alt season. Bitcoin teď je opravdu zatím uh, vítězem, tenhle z té aktuální rally, pěkný breakout, potom propadu v minulém týdnu, tak která se nastartoval a outperformuje i vlastně ty altcoiny tím svým uh, velkým růstem, C jsme stále v rámci nějaké kumulace, Není to něco, co bychom tady měli podle mě úplně slavit. Hodně lidí se samozřejmě těší, že Ivo Lukačovič a pan Vávra tady trefili absolutní dno u toho bitcoinu. Za mě byl bych ještě opatrný s takými komentáři, že jsme našli to dno. Samozřejmě takové komentáře přicházejí, když vidíme takový pěkný růst u toho bitcoinu. Na druhou stranu, a když se podíváme, tady se nám vykreslí snad někdy volume profile, ten trh se vrátil zpátky do té předchozí oblasti hodnoty. Čili máme tu několik těch oblastí hodnoty, které nám definuje aktuální downtrend. Potom posledním dvouměsíčním pohybu do strany, kdy ten trh vytvořil pěknou high volume note, tak se nám teda tekon dostal nahoru pod celkem vysokým objem, jak jsem, jak jsem říkal, tuto úroveň, ta, ta low volume note, byla potřeba překonat pouze s vysokým objemem, což taky přišlo. Pěkný nárůst a usazení se v té horní oblasti hodnoty. Čili to něco, co nás svádí k tomu myslet si, že tohle to už může být ta obratová formace, třeba hlava ramena a. Pokud ten tady bude nějak teda opět reagovat, kumulovat na té horní hraně a poté tedy breakout trendové linie a můžeme jít klidně do nového bull marketu. Takový je teď nastavený scénář v mnoha hlavách investorů. Samozřejmě nelze říct nic jiného, než že prostě Bitcoin, Bitcoin reaguje na risk on vlnu, která se drží i na akciových indexech. Pokud na akcích ty trhy půjdou nahoru, půjde i Bitcoin, pokud ne, tak Bitcoin má smůlu, půjde tam, kam půjde SMP, žádný úplně decoupling se nám tu nekoná. Bitcoin je prostě zatím menší aktivum, čili roste klesá o něco rychleji. Stejně tak samozřejmě vyklesalo z old time High třeba o více 70%, což třeba akcie ne, takže Tekon má zase větší prostor pro ty pumpy, to usazení v té horní, té vyšší oblasti hodnoty je určitě pozitivní. A osobně jsem čekal, že tu ten trh bude mít větší problém s překonáním, nemá opravdu ten ta risk on volna na těch trzích trvá, jak jste viděli, tak stále držím své nějaké dlouhodobé akciové portfolio, nakupuju další alternativní investice, čili investuju dál dlouhodobě, ale nejsem úplně jak si s, srozuměn s tím, jestli se nám tolik změnil ten fundament, jestli za půl roku už všechno bude opravdu uh, špičkově nastaveno na další bull market v ekonomice. Nemyslím si, podle mě tady opravdu probíhá souboj mezi investory a Fedem, což nebývá úplně podle mě pozitivní potom pro ty investory posléze, takže já jsem velmi opatrný i tady u Bitcoinu držím, nehodám tak nějak externí sdíle, jak už jsem říkal, ta má strategie, tak docela je nastavená na se prodej těch nakoupených, když jsem dole nakupoval, teď čas zbavit se nějakých těch nakoupených, třeba jenom části, třeba jenom poloviny se prostě zbavit, pokud jste nakupovali třeba i trošku více a už jste byli z toho nervózní psychicky, tak určitě za mě je na čase si možná z toho trhu něco málo vzít, nejedná se o doporučení, jenom to, co ho hodlám určitě já dělat s tím svým portfoliem za 21 000 dolarů téměř Bitcoin. Pokud je o bude určitě zajímavé, máte konta další analýza, opět v úterý bude nová analýza na Patreonu, ten poslední týden byl nemastný, neslaný, pokud jde o přídevy odlivy na ty burzy, objemy na Bitcoinu byly opravdu minimální, Uh, ztráta trošku té důvěry na éteru, to samé, uh, mindři znovu akumulovat, jsme se viděli na tom obrázku, kdy ti mindři znovu kumulují a teď bude velký, ot velký otazník, zda začnou prodávat třeba pouze to, co potřebují na zaplacení elektřiny, případně jestli začnou prodávat třeba i to, co měli přichystáno na nějaké horší časy, kde možná ti mindři budou nakonec ti, co třeba i pošlou tu cenu trošku níž, že budou třeba více prodávat, to uvidíme možná v nových datech v úterý v těch on-chain Jinak za mě technicky u toho Bitcoinu nelze za toho tolik teď konco namítat. Krásný objem, nádherný breakout, vlastně tady toho POC, když se podíváme ještě jednou v rámci tady té akumulace, tady máme POC vykresleno dole, ale ono jinak má tady takhle nahoře, že breakout toho POC, větí ze spodní oblasti hodnoty do té horní oblasti hodnoty, to je všechno vlastně pozitivní k dalšímu růstu, teď to usazení, případně nějaká další BRL, je otázkou, jestli teď třeba chcete chytat nějaký další růst, který posléze by případně stejně skončil dalším propadem. Za mě ty akciové trhy neřekly poslední slovo, jsem ještě hodně opatrný, a proto se snažím spíš trošku mírnit, to, to, to nadšení, že jsme už viděli dno a že ti dva, co, co jsou jako negativní na tom Twitteru, tak to budou schytávat byl bych v tom, s tom ještě hodně obezřetný. Já tam nevidím fundamentálně takovou otočku, jako možná vidí ostatní investoři či analytici. Pokud jde o nějaké krypto tady samozřejmě taky řešíme tu techniku, protože hold, uh, to je něco, co ho zajímá úplně všechny, i když všichni tvrdíme, že jsme v tom vlastně z té technologie, tak spousta z nás je v tom, že také, aby vlastně vydělali. Hodně se komentuje, že za tím růstem Bitcoinu stojí třeba FTX, -ko, že tam našli nějaké coiny, taky jsem spíše názoru toho, že je to trošku nesmysl. Binance Moneta, americký senátor, říká, že nevidí žádný důvod proč kryptoměny existují. A tak pro mě další, další zprávy máte. Potom vedený tady BitConnect, známá kauza Ponzi schéma, tak oběti dostanou zpátky pár milionů dolarů. tedy Zbytek zpráv máte opět na tom Facebooku, odkazy dole v komentáři pod tímhle s tím videem, kdy se ještě podíváme potom na zprávy z. Z toho sektoru, z segmentu v těch zprávách z trhu. A já myslím, že už dokonce můžeme se přesunout na ty zprávy z trhu, protože jsme si řekli úplně všechno. Altcoiny pumpují, Bitcoin pumpuje, cenově super, akciové indexy rostou, tam právě vidíme teď tu risk on čili Bitcoin toho pouze využívá. No a teďkon se ještě mrkneme na ty zprávy z trhu Bitcoin, krypto a po, vlastně Bitcoin, krypto, akcie, komodity a tak dále. A po těch zprávách s si dáme teda to investiční téma, luxusní akcie. Zprávy z stru začneme obrázkem od investingu, tady celkem trefně zobrazeno economic slowdown, samozřejmě možná nám tady bík usnul na vavřínech a probudí se nám medvěd, uvidíme, každopádně FED a jeho teďkon velmi těžká situace, kdy musí skrotit inflaci v velmi napjatém trhu práce, kdy ta inflace zatím celkem klesá, ale stále je dost vysoká a pokud se bude držet třeba delší dobu kolem 4,5%, tak to není žádná výhra. Všichni takové vyhlíží Fed Pivot a Soft Landing, tedy ti bíci, ale medvědi říkají, máme tu recesi a zvyšují se sazby. A teď je to na tom Fedu, na tom, na tom Paulovi, na, na vlastně muži roku 22 podle investingu, nebo člověku 22 podle investingu. Za mě soft landing je hodně takové skoněvané slovo, ale nemá zase takové velké opostatnění, že by to mělo znamenat něco extra pozitivního. Zároveň víme všichni, že až po tom pivotu, nebo po tom pivotu klidně ty trhy v minulosti šly i půl roku dolů. Čili my jsme vzdálení ještě od toho pivotu, možná nějaké další dvě zasedání Fedu a i potom šly ty trhy dolů. Takže to není žádná výhra, jakmile Fed dosáhne toho pivotu. Strašné podle mě teko neporozumění investorů, nebo ono to tak se vypadá, jak kdybych říkal, že Wall Street a všichni investoři jsou hloupí a nevidí to. Nicméně, pokud se podíváme, tak prostě bear, bear rally v rámci bear marketu, to je všechno vždycky pouze euforie, FOMO a to, že investory sází na, na něco, co potom úplně nevíde, jako třeba tady, že sází, že inflace bude v pořádku, pak býdou data, inflace a srazí nás to na mnohem nižší úrovně. Čili ono to je vždycky to doufání, ten hope mod, který tam prostě vidíme, čili to není vlastně nic až tak, až tak nového. Pokud ještě o zprávy skripta, Coinbase bude propouštět 20% zaměstnanců, potřebuje prostě snížit ty své náklady, jednoduše zájem o obchodování a o krypto opadá, takže se potřebuje se pořád trošku a jak si udělat také škrty v těch svých výdajích, kdo teď hodně těží na té situaci, co se vlastně děje FTX, krachlo a hodně se děje zajímat jako o bezpečnost toho svého krypta, tak se řekl, toho těží. A Trezor, Crypto.com musí v Kanadě delistovat USDT, a Tether, kvůli tamním zákonům a tedy nutí vlastně klienty přesídlit, přesídlit z toho Tetheru do USDC že jedna taková dáš nějaká vaštovka, že Tedr úplně nesplň, nesplňuje ty podmínky Teďkon uh, a ta kauza uh, kolem toho Tedru podobně ještě úplně neutichla. Uh, Cerifin, Krifin, nebo Kryfin nebo Krajfin, další velký příběh okolo krypta Zátah NCOZ přesídlili z burzovního paláce do paneláku v Hostivaři a tisíce věřitelů stále neví, co bude s jejich penězi. Mají na účtu stovky milionů korun, vypadá to ale, že by investoři měli dostat zpátky ty své investované prostředky, protože se vlastně podařilo té společnosti nějak. Jejich vklady zhodnotit, nicméně asi to také nebylo úplně ideální. Já jsem o tom to moc nevěděl, jak už jsem psal i na tom vlastně Twitteru, tak někdy je fajn se dozvědět o nějaké krypto společnosti, až když takhle je to nějak profláklé, že to nebylo úplně dobře asi vedené. Těžko říct, na FTX-ku byly nalezeny nějaké coiny, asi za 5 miliard amerických dolarů. Myslím, že se z nám to komentoval, že díky tomu dekonty, které rostou, nemyslím si a nevidím tam nějakou, nějakou velkou edge, teď to se taky řeší také SEC, která teď on žaluje, dopadla, došla plasy na Genesis a Gemini, jsou obviněny, obviněny z prodeje neregistrovaných cených papírů, čili není to úplně zátah na ty altcoiny, které by byly potenciálně cenými papíry, je to zátah na ty společnosti, za je možná jedna z cest, kterou chce SEC našlápnout, že by případně začala šlapat po těch burzách a firmách a projektech, které vlastně nabízí ty altcoiny, aby je vlastně delistovaly, vlastně jedna z možností, jak nejít po těch samotných altech a teda těch blockchain nějakých firmách, možná SEC půjde tady tím, tím směrem, ale zatím no to je si tak nějak ještě. V otázkách Earnings, které máme tu novou sezónu Earnings, která nám tu ostartovala. Výsledky TSMC naprosto skvostný, růst zisku o 78% je něco neskutečného, dobře ohodnocená společnost, klesají cashflow kvůli tomu, že se bude stavět nové továrny. Arizona, Japonsko, EU, v EU by mělo jít továrny na čipy, tuším pro automobil, automobilový průmysl. Jinak dělá další pokroky v těch nejmenších čipech. A tady je skvělá společnost, největší otazník samozřejmě Taiwan a potenciální vpád Číny a prostě další rozepře v tomto segmentu, takže kvůli tomu docela hezky ohodnocena. Bank of America, JP Morgan, Wells Fargo a další banky reportovaly své výsledky tak nějak globálně. Už to opět komentoval Tomáš Branka na XTB, má tam komentář vlastně k těm bankám, kompletní doporučuji zhlédnout tak to nedopadlo až tak špatně. Je nutné si říct, že ty výsledky nebo ty odhady byly samozřejmě dány trošku níž, čili ono je to docela snažší jak si překonávat i tak to nepřekonaly ty banky úplně o mnoho. Některé dokonce byly výsledky celkem špatné. JB. Morgan, vlastně net, net, interest income 73 miliard, očekávalo se 74,5 a půl, jinak ty další třeba se dařilo lépe, i když ten segment globálně, ten tradingový a ten investiční dopadl celkem dost špatně. Bank of America, EPS, dobrý revenue, Uh, bylo zřejmě teda uh, horší, 23,5, očekávalo se 24,3. Takže takové komsi komsa výsledky, ty akcie na většinu těch dat reagovaly poklesem, uh, Wells Fargo, teda ještě taková takový komentář, že Wells Fargo snížila cílovku Tesly z 230 na 130 amerických dolarů a ještě tak komentovala to, že uh, očekává pokles osludám té ekonomice. Bank of America dost podobný komentář, trošku negativní k tomu, že opravdu FED bude muset držet ty sazby vyšší po delší dobu Delta, čili ten letecký průmysl také žádná žádná sláva. Microsoft chce nakoupit tu četovací aplikaci chat čet GPT OpenAI asi jste tak nějak už byli svědky nějakých těch vlastně toho využití tady té aplikace, docela to vypadá zajímavě, vypadá to, že by mohli, mohlo mnoho blogerů a písálků přijít o práci, protože ten, ta, ten, ta aplikace je naprosto zkostná a až mě to teda skoro děsí, Credit Suisse bude taky propouštět zaměstnance 10%. Didi by mohla znovu začít růst minimálně v Číně, Nemohla by se vrátit zpátky do těch čínských aplikací. Vypadá to, že už jim povolili nějakou, nějakou, další expanzi, nebo vůbec to, to, pokračování, když vlastně poprvé neuposlechli a šli se listovat do Spojených států. Možná se tam vrátí někdy zpátky, je to otázkou, ale každopádně Čína v tom osobno docela dost rozvolňuje a velký komentáře kolem Tesly obecně vlastně na tom Fintwitu, tím jak Tesla vlastně snížila tu svoji cenu, aby byla konkurenceschopná, možná aby tlačila tu konkurenci, tak vlastně jednak se jí zašlo dařit, zašla více prodávat díky poklesu té ceny. Na druhou stranu se otřásá ten její, tají aura toho, že vlastně si lidé připlatí jenom za to, že se jedná o Teslu, což tím s tím krokem trošku negovali, takže možná trošku takový škraloup na té značce Tesla. Akce roku 22 podle XTB v Česku Čes, na Slovensku Palantir, překvapivě opravdu stejně jako v Rumunsku, ve Francii Air France, Itálie Nexi, ale teda Česko Čes a Slovensko Palantir. Tady jsme si už říkali ten FED, tady ty moje komentáře, že bych nebyl úplně až takovej ten, který by teď šel a buchnul šampaňské. Jan Berka ještě hodně komentuje Japonsko, také týkající bomba Bank of Japan rozšíření pásma té výnos, výnosové, kři, cílené výnosové křivky. Bank of Japan tak hodně nakupuje, nakupuje bondy, hodně se snaží tak podpořit opravdu japonský jen. A nedivil bych se, kdyby intervence vydržely až do středečního zasedání potom tomhle toho rozhodnutí. Pokud dojde na další rozšíření, pásma spekulace nepoleví a tedy ani zásahy centrální banky. Vyřešilo by to opuštění cílové výnosovky, což by nebylo bez hodně divokých tržních dopadů. Takže menší otázníček s vychřičníčkem na japonské minu a Bank of Japan. Já to možná pozor, pozor na všechny podvody, mám tak docela velké množství falešných účtů na Instagramu, lidé mi píšou, zahlcují mě na různých sociálních sítích, hele to jsi, to jsi ty, nebo někdo mi psal teď na Whatsappu, hele jestli to seš ty, tak do toho jdu. Ano, mé jsou asi nějak, nějak dokážou dobře prostě přesvědčit tady, jak já píšu. Ahoj, ahoj Petře, jak se máte? Bohužel mě to mrzí, že na to lidi reagují, že si myslí třeba, že jim píšu já a nejsem to já. se využívají toho, že tam třeba je uh, Petr Plecháč bez toho potržítka, že tam je Tradec z místo tradice že prostě je to nějak upravený ten můj profil, jak to poznáte. No, že ty fotky tam jsou prostě naházeny třeba v jednom, ve dvou dnech a prostě to není úplně reálný. Takže pozor na to, kdo vám bude psát uh, na těch sociálních sítích já to a většinou nebudu. Šesté, všeho chuti v hodně státech už je zakázaný TikTok používat u těch vládních představitelů New Jersey, Ohio, Kentucky a další státy. Možná se stahují opravdu mračna globálně nad TikTokem ve Spojených státech. Twitter zvažuje, že bude prodávat username, což hodně lidí komentuje jako že zase nějaký zoufalý krok, ale ono se není úplně asi čemu divit, prostě chce Musk získat větší příjmy a já jsem docela i za. Proč by si nemohli, nemohli platit za jméno typu. Uh coca nebo prostě nějaký další, další firmy a nějaká zajímavá jména, třeba firemní nebo jaká, jakákoliv, prostě je to docela praxe, která je běžná i u jinacích platform či firm. Takže za mě proč, proč ne úplně? S tím říká, že potřebují teda více kooperovat se střední východní Evropou, takže dobře, dobře pro nás, ale to je taky s otazníkem a teď jak to bude možná i s naším dalším novým prezidentem obrovsky vzrostly zásoby ropy ve Spojených státech. Očekával se pokles o 2 miliony barelů a nakonec se byl růst o 19 milionů barelů údajně zásoby na zimu. Kraken se nezadržitelně šíří světem ve Spojených státech, tak on vlastně už bude skoro nejvíce si rozpoznanou variantou toho COVID-19. Nezaměstnanost v Česku v prosinci stoupla na 3,7% a od toho léta nám teda pěkně roste nezaměstnanost a Češi omezují své nákupy nejvíce v historii, dokonce i více než během pandémie, kdy se ani nedalo vlastně nakupovat. Plná nákupní centra, restaurace před Vánoci a zřejmě byly jenom klam nejrychleji chudnou pracující tolik od Lukáše Kovandy velmi negativní komentář, ale zřejmě je potřeba taky s uvědomit, že prostě všechno není úplně tak možná růžové. Jak to je? Jak se to může zdát? Tady zajímavá infografika. Za 1000 dolarů si koupíte celkem velkou krychli. Tady ocely, tady stříbro, docela taky pěkný, měď, tady dokonce aluminium. Velká krychle, ale v ruce tolik by si koupili toho zlata, či jakou pěknou krychličku, tisíc dolarů není úplně málo, vlastně teď je jedna unce zlata, kolik to je, 1900 dolarů, tady by to nebyla ještě unce, půl, půl unce, a vlastně ten napsaný 0,4 inches, to teda je inches, a nejméně tady osmium, tedy nejvzácnější, tedy z těch vybraných všech, tak je skutečně osmium, 0,3 cm, takový, že bychom to možná ani nenašli v nějakém hustším koberci, kdyby nám to spadlo z té ruky. Je to pěkná infografika. Orskej vina, pěkný komentář k tomu SMP. SMP ztratilo v minulém roce 15,3%, pokud bychom se na to podívali v korunovém vyjádření. Aby akciové výnosy zkompenzovaly tuto ztrátu a rozklad majetku kvůli inflaci, museli by tedy v příštím roce vyrůst o 55% a budeme na nule. Takový celkem pěkný pohled, případně ještě v dalších 8 letech bychom museli růst 15% ročně a žádná, žádná velká inflace, takže docela solidní, mně se docela líbí, co dává Skaven na Twitter, většinou to jsou takové ty zajímavé pohledy na věci. Top ten risk, můžete si tady přečíst největší rizika v dalších dvou a deseti letech podle toho, světového ekonomického fóra, čili samozřejmě ta první ty dva roky cost of living crisis, prostě problémy, jak to budou domácnosti zvládat inflace, energie a další prostě tlaky, teď, které tady jsou v deseti letech, je to climate change, climate change, Otázku, jestli se s tím dá souhlasit a případně jenom třeba nějaké ty vypíchnout, ale ta první se mi líbí nejvíc, protože skutečně na ty další roky budou hodně o tom, že spousta domácností může narazit teď na to utrácení na ten optimismus, pěkný komentář, že nebo výhled na ropu, že by se mohlo stát něco podobného, jako se stalo v roce 2004 až 2008, kdyby teď vlastně ropa mohla vyrůst a někam k 200, 50 dolarům za barel a dokonce dokumentoval, myslím, i pan Gladiš na Twitteru, že by se tomu příliš nedivil. Takže docela katastrofický scénář pro teda ropu. Top země pro žití na stáří Česká republika je na desáté pozici, takže se asi seniorům tady opravdu daří celkem dobře v České republice. Lépe se jim daří třeba v Norsku, Švýcarsku, což se dá tak nějak i možná souhlasit, ale dokonce hůře v Německu podle tady toho, tady toho komentáře nějaké společnosti, kdo to zpracovával visual capitalist, těžko říct to, to vlastně, research writing, rich economy. no, tady si přečíst. Tady pár scénářů pro Bully a pro Barry, byli jsme už v takových situacích několikrát, kdy, ty trhy skorigovaly. a jednou to znamenalo, že pokračoval ten pokles, po druhé to znamenalo, že jsme našli to dno a rostli v jednotlivých letech takže každý si může najít to svoje. Proto se asi tak nějak všichni neschodneme, jestli teda jsme našli to dno nebo ne. Ve finále to z nás nikdo neví, já jsem jenom prostě obezřetný a dávám si trošku pozor na nějaké přeršlé nákupy, ale klidně se může ten bull market potom rozjet beze mě a já jsem s tím, já jsem s tím ale v pohodě. V dalším týdnu earnings, v úterý Morgan Stanley, Goldman Sachs, pokračují nám ty banky Interactive Brokers či United, ve středu potom Charles Schwab bude zajímavější Kinder Morgan a to bude tak nějak asi všechno, ve čtvrtek Procter Gamble, Netflix, jedna z těch větších společností, samozřejmě dividendovka a taková růstovka, tak on hodně samozřejmě vláčená, roste, klesá po těch earnings, teď v těch posledních earnings měla hodně výpady dolů i nahoru a v pátek Ericsson, Ellie, Huntington, tam už toho nebude až tak asi nic velký oči, hlavně potom ten čtvrtek a potom až bude tedy v dalších týdnech ty největší společnosti. Po zprávách z trhu si dáme investiční okénko s tématem luxusních akcí, které jsem zpracoval včera v sobotu, aby bylo přehlednější, poté budeme opět pokračovat v nedělním výhledu. Proč byste měli investovat do výrobců luxusního zboží plus tři typy na zajímavé akcie? Cokoliv tu zazní, tak jako vždy není investiční doporučení. Luxus asi tak nějak každý dokážeme definovat. Samozřejmě se jedná o lehce subjektivní vnímání, respektive hranice luxusu můžeme mít každý nastaven trošku jinak. Luxusní zboží je opakem nezbytností. Jsou to špičkové výrobky, které spotřebitelé chtějí, ale nepotřebují. Liší se také od komoditních výrobků, například ovoce nebo benzínu, které není snadné rozlišit podle značky. Luxusní zboží je dražší než konkurenční výrobky, ale je vnímáno jako kvalitnější a propůjčuje majiteli status. Kvůli tomuto vztahu je značka klíčovou konkurenční výhodou luxusních akcí. Nejlepší luxusní akce charakterizují silné značky, vysoké provozní marže a nadčasové produkty. Přestože luxusní zboží může být někdy zbožím dlouhodobé spotřeby, jako jsou automobily, může se jednat i o spotřební zboží, jako je kosmetika nebo doutníky. Do luxusního zboží tak prakticky spadá cokoliv, co není tak docela mainstream, je drahé a nemůže si ho každý dovolit. Luxusní společnosti se od většiny společností liší v řadě ohledů, zejména ve vztahu mezi poptávkou a cenou. Poptávka po luxusních stacích s rostoucí cenou paradoxně stoupá, takže je třeba si uvědomit některé důležité rozdíly. Mnoho nejsilnějších světových značek jsou luxusní společnosti a taková síla značky přináší významné konkurenční výhody a velké ziskové marže. Akcie luxusních společností mají své místo téměř v každém portfoliu. Podívejte se na akcie společnosti jako LVMH, atakující All time High, nebo Barbary Group, která se jeví jako stabilní dividendová akcie. Případně ještě tato akcie, kterou jsme na Patreonu detailně rozebrali spolu s předchozími zmíněnými akcemi a celým investičním tématem luxusních akcí. Investování do luxusu nemusí být vůbec tak špatný nápad, jak se na první pohled může zdát. Tyto firmy jež jsou častokrát o mnoho víc nastaveny na výdělek a odměny akcionářům. Tolik tedy luxusní zboží samozřejmě máte na tom Patreonu tedy tu kompletní analýzu. Tento týden zítra od 16. holiday ve Spojených státech Martin Luther King, čili bez objemu, bez otevření možnost nějak úprava akcových pozic, případně nějakých komoditních, takže na to velký pozor. Zevko, respektive na to se musel dát pozor a v minulém týdnu. Zevko v Německu jediný významný fundament, potom v úterý data ze Číny, industriální produkce a HDPčko z Británie z eurozóny CPI, -ko, inflace v, v, v ne v Německu, inflace CPI, -ko. potom komentář z ECB, zevko z Německa, odpoledne ještě inflace v Kanadě a komentáře FOMC teď nějak v průběhu celého toho týdne ve středu potom Japonsko Bank of Japan Press Conference tady to bude potřeba určitě sledovat protože teď Japonsko je hodně investory sledováno inflace v Británii inflace v eurozóně, potom teda také skutečně přijde Core Retail Sales a PPI, jako či nová data PPI, taky taková data inflace ze Spojených států, takže to vlastně doplní teď ten výhled, který jsme měli díky CPI, -ku, opět Core PPI, PPI jako meziroční, meziměsíční a aktivita toho retailu, Retail Sales, taky významný ukázatel, jak se tomu retailu daří, Béžová kniha, další komentáře FOMC, čtvrtek potom zase Fed Logan z ECBčky uh, Monetary Policy Meeting, uh, Lagardová proslov, uh, data z trhu vlastně bydlení ve Spojených státech. Uh, uh, ropa bude až ve čtvrtek, protože máme v pondělí ten svátek, co se vlastně posouvá o ten jeden den. A v pátek potom Británie, Cory Telsel z ECBčky, Lagardová, opět komentáře členů FOMC a data z trhu a zbydlení ve Spojených státech. Tady máme ty výnosy, které nám zatím se drží dole, takže proto i vidíme vlastně na těch trzích docela optimismus, velký optimismus, ale s velkým vykřičníkem nám tu hlásí také Vixko. Vixko nám v zásadě pěkně skolabovalo pod tu 19. jsme na jedních z nejnižších úrovních na někdy vlastně v minulém roce, jsme byli na takovýchto úrovních, za mě se tu také nemusíme úplně dlouho udržet, já jsem stále docela pesimista, je, opakoval bych se, že držím to své, ach, své portfolio dlouhodobější, tam úplně nechci všechno prodávat, to určitě ne, ale mám stále poměrně dost hotovosti pro ty další případné nákupy, ale to je pouze můj pohled, můžete to mít jiný názor a hlavně každý by se takto dělat podle sebe. Portfolio asi ne, mapy, grupy, a když se podíváme na tu, ten poslední týden, teda, tak byl ve pozitivní, rostla dokonce i Tesla, Amazon 14%, nedařilo se úplně healthcare, banky tomu finančnímu segmentu, nakonec ten celý týden byl ještě v zisku, takže taky se chytly té pozitivní nálady, negativní byly tady beverages, docela možná i dopady trošku třeba té reálné ekonomiky, Uh, login jsem ale asi nechtěl, grupy jsem chtěl tady. Mám grupy, týdenní teda nejvíc, konzumní cyklický technologie, pouze Consumer Defensive se nedařilo. Tak to by asi taky stačilo. Tady bychom se už možná potom podívali pouze na tu techniku, jak jsem říkal, techniku probírám více pondělí, středa v rámci toho Patreonu, čili budu rád, když se k nám přidáte, potom případně té samozřejmě i tady umístěný uh, u XTBčka, XStation, uh, Pondělí a středa pro ty reálné klienty není tady tolik toho času, respektive já nechci to tohle video dělat příliš dlouhé, nechci, aby mělo přes tu hodinu. Čili u těch indexů už jsem se vlastně i vyjádřil tady technicky, to znamená velmi pěkně pro potenciální breakout, ten trs, který se o to říká, že ta bear může klidně dále pokračovat. Já hodlám vlastně tady přidávat potom breakoutu případným další short na SMPčku, už jsem hodně střídmý s těmi shorty, ty trhy vyklesaly pěkně, teď on spíše volatilitu, než další výprodej, ale může přijít klidně na prostý kolaps, prostě nikdo z nás to neví. Já, mi se prostě ty fundamenty stále ještě nelíbí, proto jsem stále ještě velmi opatrný s velkými nákupy a dávám tam další menší shorty. Shortu také i tu Evropu, kde ta situace, teď třeba ten DAX je na zásadní úrovni. Jsme překonali lokální swingová high a Tekon se vlastně v té oblasti, na v minulosti, byla velmi silná saportní úroveň. Ten trh tekon breakuje a snaží se usadit v té horní oblasti hodnoty. Je to všechno velmi pozitivní, jak dlouhého trvání to bude mít. Uvidíme, ten trh nám vyrostl hodně v posledních dvou týdnech, čili nějaká technická korekce by se tu i docela hodila. Ropa nám začíná taky pěkně růst, optimismus se propisuje i do ropy VTI, tady už nám ten trh několikrát reagoval, obával bych se, že tu dojde k tomu breakoutu, kde se podíváme na tu vyšší nějakou rezistentní zónu, čili já bych chtěl být aktivní třeba s případnými shorty až na těch vyšších cenových úrovních, protože si myslím, že tady ta úroveň už si opět říká o nějaký pěkný breakout. Velcí spekulanti snížili ty své long pozice. Tady ta situace není vůbec nějak extra pozitivní. Poptávka po té ropě se drží dál dole. Je tu spíš nějaká menší divergence, že ta ropa není tak silná, jak se může na první pohled zdát. Jinak ale ty další komodity, jako zlato, za zlato těží A z poklesu nebo z oslabení amerického dolaru, také, že výnosy nějak extra nerostou neskutečně se nám chytlo zlato, je teda stále v rámci toho velkého čopu, já jsem nakupoval dlouhodobější pozice dole, teďko nějaké krátkodobé longy za mě nepřipadají v úvahu, ten trh roste, ale to může skončit během jediného dne, takže za mě docela velké riziko vstupovat v této úrovni do nějakého longu, co na velmi silné rezistentní úrovni zlato, ale taky short zlatá rovná se vlastně jenom nabalování těch shortů, třeba pokud máte na indexe, pokud třeba shortujete euro USD, spekulujete na posílení amerického dolaru, třeba jako já, já stále ještě držím shorty euro USD, případně zvažuju, ale teď kompenzovat nebo diversifikovat tu, uh, spekulaci i na jiných měnových párech, aby ne, abych nebyl pouze u toho eura, čili růst amerického dolaru podle mě a by ještě mohl klidně přijít. Vnímám to stále, že jsme v celkem jasném downtrendu, že ten trh narazil na velmi silnou rezistentní zónu, čili u toho EURUSD Já jsem stále ještě nastaven na short. U těch komorit to není zase tak teď něco, co komentovat. Cukr třeba dá, držím do shortu, určitě to není úplně pro konzervativní obchodníky, tak nám breaknul z kumulace nahoru, vrátí se zpátky, Tedy reaguje na ten lokální support, ale když se podívám teda já na SBčko, na to COTčko, tak mě tu prostě velcí spekulanti zatím drží a v tom shortu dál snižují ty své longy. A tedy já tady chci ten short ještě držet, je to trošku agresivnější přístup, ale zatím teda ty shorty držím ty další komodity tu prostě nejsou za mě úplně nějak nastaveny, vyhroceny na vstupy do těch pozic ZC, u hodně těch komodit došlo vlastně k trošku snížení toho longu i u vlastně té pšenice to nakonec bylo ale teď tam toho není tolik co káva určitě káva, jsme velmi rádi tady že nás to udrželo mimo tu kávu. I když to vypadalo, že už to bude na ten nákup, tak prostě ti velcí spekulanti dál snižují ty své longy je tam obrat do downtrendu a za mě káva prostě ještě tady vůbec nesignalizuje nějakou možnost vstupu do toho longu. Stejně tak zemní plyn, když je na úrovni, které já už bych rád nakupoval dlouho, protože jsme se vrátili na tu horní hranu za mě na těchto úrovních, pokud by tohle to byla třeba nějaká akcie, tak už bych ji nakupoval, protože se mi líbí ten návrat a myslím si, že jaksi levný plyn už moc nebude, radši bych teda nějak se držel v té Evropě, to samozřejmě americký zemní plyn, i u toho zemního plynu vlastně vidíme, že ti velcí spekulanti snižují ty své longy, jsou čím dál tím víc jak si net short, čili mají vlastně více shortů než longů, čili vlastně navyšují ty shorty, abych byl přesný, ale taky mají docela dost ještě prostoru pod sebou, takže tady taky není žádný úplně velký signál pro vstup do toho longu na zemním plynu u mědi, je to podobný jako u zlata. Vlastně ten short mědí rovná se i short akciových trhů a akciových indexů. Za mě se ale velmi blížíme k nějakým možnostem pro shortování té mědi. Chtěl bych tu ale vidět vyhrocenost na COT a poté nějaký pattern a jeho breakout, který by šel z obchodu, jako to bylo v minulosti. Tady krásný breakout, tady krásný breakout. Čili nějaký break nelze úplně takový za mě tady dát short a tak dát stop plus, protože ten trh ještě se může vybláznit, ta bear market rally může ještě dál trvat. Jinak v střední době jsem pořád na straně amerického dolaru.